Zdravím vás, milí přátelé. Vítám vás na dalším dílu podcastu Tyande. Dnešním naším hostem je Alena Mechlová. Žena, která potřebuje ve svém životě čítit svobodu. Žena, která podporuje druhé ženy v jejich cestě ke kráse a zdraví, sebehodnotě a sebelásce. Žena, co miluje vidět výsledky svých klientek a to, jak celkově rozkvetou po všech stránkách. Ale i žena, která si prošla pracovními pády a osobními pády a maminka dvou kluků, kterým se snaží předávat srdečný pohled na svět. Zdravím vás, Aleno. Zdravím vás, Elio. <laughs> jak se máte? Mám se skvěle, sedím tady s váma, natáčíme úžasný podcast, takže já se na to strašně těším, co dneska vytvoříme. Moc vám děkuji, že jste k nám dneska přišla. A první moje otázka na vás bude. Jak začala vaše cesta k pocitu svobody, osobnímu rozvoji a sebepřijetí? Bude to znít možná divně, ale začala vlastně cestou Tyande. Mě vlastně Tyande otevřelo dveře právě k sebepoznání, k té cestě, té svobodě, k sebe rozvoji, protože uh, podnikání nám, že nám vlastně opravdu uh, dává tu svobodu a hlavně nás učí pracovat uh, a samo, se, sami se sebou a vytvářet si na, ty naše sny a cíle a hlavně si je plnit. A jaké konkrétní kroky podnikáte pro udržení svobody a vyváženosti v každodenním životě? Co vám pomáhá? Tak uh, je to hlavně práce s mindsetem, musím říct, že já dříve jsem hodně používala hlavu, hodně jsem vizualizovala, hodně jsem afirmovala, uměla jsem opravdu jako pracovat s myšlenkami. A potom přišly nějaké pády v mém životě, kdy najednou ta hlava se vypla a musím říct, že to bylo teda hodně, hodně těžké. Ale teď je to zpět tři, čtyři měsíce, kdy opět tu hlavu začínám používat hodně vizualizuji hodně, afirmuji, otevřela jsem srdce a musím říct, že tohle mi pomáhá vlastně k té cestě i té vnitřní svobody a vlastně k tomu dávat to srdce zase kolem, kolem sebe a dávat ho mým klientkám a mým uh, dětem, jak jste zmiňovala, protože, co si budeme povídat, uh, jsou hodně, hodně děti citliví a všechno, všechno na sebe hodně nechají uh, nabobtnat. Takže uh, vizualizace Meditace, afirmace, čtení rozvojových knih, tak tohle vlastně mi teď hodně pomáhá v nějakém seberozvoji a v tom cítit se svobodně. To skvělý, moc děkuji. A můžete nám trošku víc povědět o tom, jak jste vlastně ty k meditaci a k tomu mindsetu přišla, co vás k tomu dohnalo? Protože víme, že život jde životem a pak přijde nějaký zvrat a člověk se začne přemýšlet trošku jinak. Uh -huh. um, jak jste říkala, přijde nějaký zvrat. U mě to byl teda zvrat vlastně takový, že nejdříve všechno fungovalo tak, jak mělo. A já jsem během vlastně tří let od korporace získala i auto. A dneska jste přijela k nám tím autem, takže... <laughs> ano, přesně je tak, jsem na to strašně, strašně pyšná. A vlastně v té době, kdy mi přišlo a, do života jak ty jande, tak a, i to vysněné auto, tak jsem právě hodně a, afirmovala, hodně vizualizovala a přivedla mě k tomu a, kniha tajemství, mm -hmm. respektive a, video na YouTube, který jsem tehdy opravdu asi pětkrát za sebou jsem si ho pustila. A začala jsem se podle toho řídit a začala jsem podle toho vizualizovat. A doteďka, opravdu doteďka si pamatuju ten živý pocit, kdy jsem luxovala, měla jsem v uších uh, puštěné to tajemství a tam hmm. bylo řečeno: A teď se zastavte a představte si, že držíte volant, od co? Své... Já mám husinu, jo, <laughs> <laughs> vidím. <laughs> A držíte volant od svého vysněného auta. A já jsem položila ten vysavač. <coughs> a úplně jsem se zamyslela, zavřela jsem oči. Představila jsem si to černé auto, ten volant. Mm. A do dvou let jsem ho vlastně měla. Krásný příběh. Takže sice tady to trvalo trošičku, mm -hmm. samozřejmě ono to není jenom o tom, že vizualizujete Určitě. a přejete si, ale musíte k tomu podnikat i ty určité kroky. Ale a funguje to. A musím říct, že vlastně teď se mi znovu vizualizace promítly do mého života, kdy jsem prošla nějakým kurzem Síla přání na konci mm -hmm. roku. A měli jsme si sepsat své přání, měli jsme se vlastně vcítit do toho, že jsme malé děti, protože malé mm -hmm. děti si prostě přejí a nepřemýšlí nad tím, a nemají hranice no. nemají hranice a nepřemýšlí vlastně nad tím, jestli to je jako hloupí, mm -hmm. nebo jestli vlastně si to můžou přát. Takže jsem si napsala 49 přání mm -hmm. a uh, během vlastně měsíce se mi, se mi splnilo hned jako jedno uh, v mém dalším snu, a to v tancování šaflu. A uh, vlastně teď se mi splnilo, dá se říct, druhý, protože tady s váma sedím. <laughs> Moc děkujeme, v tance jste opravdu dobrá. A můžete mi prosím říct, jaké, uh, jak pomáháte svým klientkám, aby dosáhly svého plného potenciálu, aby rozkvetly, jak jste říkala. Tak já jsem se svými klientkami ha, snažím nebo pracuji s nima hodně a, na úrovni jako komunikace. Já se s nimi hmm. opravdu snažím vybudovat důvěrný vztah, se spoustou z nich si tykám a musím říct, že to tykání úplně jako změní to vnímání hmm. sami sebe navzájem. Je to pro mě je to vždycky strašně jako krásné, když tady do toho bodu dojdeme, protože vidím, že ty vztahy mezi náma se posouvají. Když se potom vlastně, i protože hodně pracuju přes online, a když se potom potkáváme osobně, tak jak tam vznikají ty ty hlubší prostě vztahy, to je pro mě strašně vzácné a v tom našem biznisu. A vlastně tím, jak je poznávám, mhm. a tak potom s nima jdu do hloubky a vlastně spíš se jim snažím, a snažím se je spíš naučit tomu, navnímej samu sebe a vnímej pocity, které máš. A podle těch pocitů se říct a podle těch pocitů čiň. Skvělý, krásný. Jak jsme říkali i na našem prvním podcastu, jak to zmínila i paní zdrog, že vztahy jsou opravdu moc důležité. A vy jste přímo teď to potvrdila. A, a můžu jenom ohledně těch osobních hranic. Já jsem zkoumala váš Instagram a hodně o tom píšete, o tom, že jak je důležité si nastavit ty osobní hranice. Um, popravdě mě k tomu. Všemu, kde teď jsem, dostal jako spoustu pádů v mém životě. Ono možná Instagram může opravdu působit tak, že člověk je jenom šťastný, že opravdu neřeší žádné problémy. Ale máme všichni ty problémy. Určitě. A já zastávám ten názor, že ty problémy vás můžou buď to úplně jako zaseknout, anebo vás můžou posunout o ten level up, jak já ráda Určitě. říkám. Pokud... Vezmete svoji hlavu jako vašeho kamaráda, tak ty problémy vás právě posunou o ten schůdek výš. Pokud tu hlavu budete brát jako, ne jako protivníka, kdy ho necháte vyhrát, tak zůstanete vždycky na, na, na tom dní, na těch kolenou. A jak jsem říkala, já jsem si prošla několika pády, <coughs> ať už prostě vlastně ukončením manželství, což pro rodiny jako není jednoduché. Tak přes poznávání a pády v nějaké vztahové, co si budeme mm. povídat. A tyhle kroky a tyhle zkušenosti uh, mi vlastně udělali nebo udělali ze mě tu osobu, kterou jsem teď, na kterou jsem pišná. Musím určitě, říct. Určitě, Protože jsem to neuměla, neuměla jsem říkat ne. Byla jsem přesně taková, ta, která, když někdo něco řekl, tak ona šla a udělala to. Mm. A než aby se pouštila do diskuzí a do hádek mm -hmm. a do nějakého projevu samotné sebe, tak radši mlčela. Mm -hmm. A nebylo to dobře. Určitě, takže jste víc myslela o těch lidech a o jejich pocitech než o svých vlastních. Přesně tak, přesně tak. Více jsem vždycky vnímala jako to okolí. Mm -hmm. I třeba, když jsem si nevěděla rady, tak jsem hned za někým šla a mm -hmm. potřebovala jsem a, takovou tu podpůrnou ruku. A to teď taky už není. Vlastně opravdu teď. Když něco řeším, tak si sednu, navnímám se, ať už to třeba bylo v minulém roce v listopadu o stěhování, mm -hmm. protože samozřejmě, jak jsem říkala, pády, eskapády. A musela jsem se sama sednout, sama se navnímat, jestli to chci udělat, nechci. Udělala jsem to a musím říct, že to vlastně bylo to jedno z nejlepších rozhodnutí roku 2023, protože. Ty energie se najednou pustily mm -hmm. a všechno to tak jako teď, teď jako k nádherně plyne. No. Takže za mě uh, to nastavení hranic je asi o tom vašem životě, kterým procházíte, a kdy si v jednu chvíli řeknete, hele, tak dost. Mm -hmm. Tady už to mm -hmm. stačí. Máš nějakou sebelásku, máš nějakou sebehodnotu, a když ty se budeš mít ráda, a když ty budeš vědět, co od života chceš mm -hmm. a jak to chceš. Tak vlastně ti bude dobře a jak bude dobře tobě, tak bude dobře Zcíně. lidem všem, který kolem tebe jsou. Určitě souhlasím. A když nás tak poslouchají ženy a chtěly by se vydát stejnou cestou, jako vy, jak jí můžete dát rady, kde začít? Z čeho začít? Jaký ty úplně první kroky? Protože vy jste, mně přijde, že jste silná osobnost a proto jste to zvládla takhle sama. Tak Silvia, já bych nejprve chtěla teda poděkovat, že, že mě jako vnímáte jako silnou osobu, protože kdybyste mě poznala před čtyřmi lety, tak rozhodně o mě takhle nebudete mluvit. A spousta mých kamarádek, které mě znají, tak ví, že jsem velice jako citlivá. Mm -hmm. A nemám jako proslzy daleko, jak se říká. Jo. Ale, ale i to patří k silným ale lidem. Ale i, i to patří k silným lidem, přesně ano. tak. Nechat ty emoce prostě uh, volně plynout, ale zase nezasekávat se v nich mm -hmm. moc dlouho v tom smutku. A opravdu... Uh, s tím jsem měla taky problémy, že mm -hmm. mě vlastně přepadl smutek a úplně mě to paralyzovalo mm -hmm. a nemohla jsem dělat nic. Takže jsem v tu chvíli vlastně nevytvářela uh, ty kroky pro ten svůj biznis, pro to, abych se posouvala. Začala jsem vymýšlet úplně jiné věci, které mě vlastně od toho mýho biznisu a toho mýho level up totálně vzdalovaly. Mm -hmm. A potom roce tady těch různých právě pádů a eskapát. Uh, dá se říct, že v úvozovkách začínám jako na novo mm -hmm. a to je vlastně pro mě i taková message, message ženám, že i když máte tyhle propady, tak abyste pokračovali v těch krocích, které vás dovedou k tomu cíli. Protože ono je potom strašně těžký se jako do toho, do toho vrátit Mrátit. zpátky a mrzí to. Takže mm -hmm. to je taková zpráva, ať to jako ženy nevzdávají, a, a i když jim není dobře. A vy jste se ještě ptala, jak si teda, teda pomoci Uh, u mě to vlastně začalo opět uh, meditacemi. Mm -hmm. uh, jsou to meditace, já hodně se jako navnímávám, i když třeba otevřu YouTube, uh, dám meditace, zadám do vyhledávače a vlastně ta meditace, které, které mi vyjedou, tak já se naciťuji, dá se říct, i na ten obrázek mm -hmm. a podle toho uh, si mm -hmm. ty meditace pouštím a musím říct, že se mi jako málo kdy stane, že ta meditace se mi nelíbí mm -hmm. a že ta meditace mi nic nedá. Ale doporučuji určitě i číst uh, seberozvojové knihy. Pokud řešíte vztahy, který si myslím, no. že prostě řešíme všechny. Ať už je to manželství, ať už je to uh, potkávání se prostě s někým novým, tak uh, jsem četla krásnou knihu smysluplné vztahy, která vlastně. Uh, vypovídá i o nás, o tom, jak my se máme mít rády mm -hmm. a teď tu třeba knižku Miluj svůj život, taky ano. nádherná kniha, mm -hmm. která je i spousta uh, informací, afirmací uh, o tom, jak zase mít ráda samu sebe, ale jak to vlastně potom reflektovat do toho okolí. Takže určitě tímhle, tím, touhle cestou bych šla mm -hmm. a najít si koníček, najít si určitě. něco, uh, co vlastně, nebo kde přepnete tu hlavu, a kde se cítíte vlastně šťastná, mm -hmm. kde se cítíte v tom flow a kde cítíte i ten svůj jako potenciál toho, že jste tady teď správně a já jsem si teda našla ten šaflon. A ještě bych se chtěla zeptat uh, ohledně toho, jak snadné je to být maminkou a přitom být na té cestě seberealizace. Jak jste říkala, tak já mám dva ty chlapečky. A u prvního jsem právě byla přesně ta maminka, mm -hmm. a která měla tu hlavu jenom pro to dítě a všechno ostatní šlo stranou. Ať už tatínek, ať mm -hmm. už prostě já, ale byl středobod ten, ten můj první syn. Pak přišel druhý syn a přišlo mi do života ty jande. Mm -hmm. A já vlastně, když už jsem byla těhotná, tak jsem si říkala, já chci tohle těhotenství jako mít jiné. Už nechci být jenom ta maminka, mm -hmm. ale chci si začít něco tvořit, chci prostě se postupně jako být samostatnější, soběstatnější, takže jsem si zase přitáhla. To jsou prostě no. to, co vyšlete do toho vesmíru, smíru. tak on vám to prostě přinese. A přišlo mi ty takže vlastně a jsem to tak jako dělila 50 na 50, samozřejmě, že jsem ne, mm -hmm. se starala, starala určitě, jsem se, ale to, už ten fokus byl, už ten byl i, i jinde. A naopak mě to dodávalo tu energii. I mm -hmm. když jsem pracovala do tří do rána tehdy, protože jsem opravdu ty jinde byla a stále jsem poholcena, mm -hmm. tak vlastně to byl, to byl jeden, jeden z důvodů, abych nevyhořela mm -hmm. v, tom, v tom mateřství. Já vím, že je spousta maminek, které zastávají ten názor dítě, dokud nevyroste, věnuj mu veškerou pozornost, vrátí se ti to. Uh, já s tím mm. vlastně jako trošku jako souzním, ale na druhou stranu víc jako souzním s tím, uh, že aby bylo spokojené dítě, aby byl spokojený mm -hmm. manžel, tak musí být nejdřív Určitě. spokojená ta žena. Určitě. Uh, Určitě. Já jsem se vždycky jako snažila, buď to jsme měli hlídání, mm -hmm. nebo hlídal tatínek, a nebo jsem i dávala potom vlastně kryštůvka do školky. Mm -hmm. A vždycky jsem se snažila hledat nějakou tu rovnováhu, protože ono, když v tom životě nemáte rovnováhu mm -hmm. a jste na té misce vach na jedné nebo na druhé straně, tak je potom strašně těžký, jako spadnout do těch depresí a spadnout Určitě. na ta kolena a pak se zase lovit nahoru. No? To je krásný, že jste opravdu pochopila u toho druhého dítěte, jak je důležité najít sama sebe. Je to tak, je to tak ještě, jak říkáte, že děti vyrostou. Mm -hmm. A pro mě, a teď nechci, aby to znělo nějak jako špatně nebo zle, pro mě není primár dávat dětem. A většinu svého času. Určitě. Pro mě je primár a zrovna teda z kluků mm. vytvořit muže, které, kteří mají otevřené srdce a mm. kteří umí komunikovat, mm. a kteří ví, že a jsou tady od toho, aby pomáhali kolem sebe a vlastně to je taková, já musím říct, že jako hodně s tím, hodně s tím pracujeme s povídáním si a s emocemi, mm. takže tohle, ale abych jim jako Není to o tom věnovat jim prostě celý den, ale... Kvalitně ten kvalitně, čas. Kvalitně, přesně ano, tak. To kvalitně. s vámi úplně souhlasím. Ještě se asi zeptám, jakou máte vizi do budoucna? Jste na té teď správné cestě? Jaké máte plány? Kde Aha. se vidíte za těch pár let? Tak uh, jsem rozhodně na té správné cestě. <laughs> Musím říct, že jsem se vlastně uh, za celých 38 let... Uh, necítila takhle dobře, jako se cítím teď. Vypadáte skvěle. Děkuji vám. <laughs> I teda po těch uh, pádech a, a rozvrácení nebo odloučení se uh, s tatínkem mých dětí, tak uh, se opravdu teď cítím uh, jako nejlíp za svou éru svého mm. života. A uh, ty vize a plány. Uh, určitě dál mluvit o našich skvělých produktech Tyande, mm. protože... Uh, Teď jsem dostala zase krásnou zpětnou, zpětnou vazbu od klientky, kdy a, její holčička opravdu jako měla veliké teploty a zapracovali mm -hmm. jsme na tom přes, přes naše produkty. A já miluju tyhle, tyhle zpětné vazby. To je něco, kdy mi to jako znovu a znovu říká zase ten vesmír, seš tady správně, mm -hmm. pokračuj v tom. A takže určitě dál ukazovat ostatním ženám, jaké skvosty máme. A další mojí vizí je a zvláštní, že se na to teď zrovna ptáte, uh -huh. protože zrovna včera a, jsem a, vlastně spustila nový Instagramový uh -huh. profil, a, který bude právě na téma zdraví, krásy uh -huh. a typy rady, mindset. A chtěla bych vytvořit takovou komunitu žen, ve které se budeme navzájem podporovat. A, protože já jako pořád věřím, že ta ženská síla Určitě. dokáže jako mm. strašně moc v tom světě, že nepotřebujeme takovou tu dravou energii těch mužů, plně, ale že, <laughs> a, že. že tou uh, laskavostí mm. a tím otevřeným srdcem, že opravdu jako dokážeme my ženy strašně moc. Takže to je takový můj sen, teď mm. vytvořit uh, online komunitu, takovou že, no. komunitu. Začít třeba točit i takovéhle podcasty, jako točíme teď my dvě tady spolu, protože musím říct, že je to strašně příjemné. A třeba do budoucna dělat i nějaké offline akce a opravdu pomáhat těm ženám, mm -hmm. objevovat to jejich kouzlo, to, aby si byli jisté sami sebou, aby se měli rády, aby věděli, že mm -mm, tady už ne, mm -hmm. tady už mám hranici a když ji překročíš, tak já se nebudu cítit dobře a to nechci. Tak to jsou takové vize a samozřejmě pořád stoupat v tom žebříčku, ty jande výš a výš a výš Super. a výš. To Takže... jsou krásné plány do budoucna. <laughs> Takže můžeme se na vás těšit 19. října v Karlových Varech? Určitě, na 100%. My už s děvčaty v týmu jsme říkali, že bychom se měli začít pořizovat uh, robu, Určitě. Protože se těšíme na ten červený koberec a hlavně se těšíme na kolegině, tyhlencty. Tyhle akce jsou totiž naprosto bravurní. Jak jste říkala, tak náš biznis je o vztazích a Uh, pro mě je jako strašně důležité, aby ty vztahy kolem v tom, uh, v tom týmu a i jiné struktury byly fajn. Takže se na to strašně moc těšíme a určitě dorazíme. Určitě bude to velkolepé a tentokrát můžu jenom naznačit, že tam bude více než tisíc lidí. Takže wow. budete mít možnost se setkat kole s kolegy i po <laughs> celé Evropě. To se moc těším, protože. Uh, když jezdíme na dovolené z Tyande, mm -hmm. tak přesně se tam takhle potkáváme s kolegy z celé Evropy, takže doufám, že dorazí ti, se kterými Pur. jsme se seznámili v Dubaji. A mm. bude to fajn, strašně se těšíme. My tak já budeme se na vás také těšit a na vaše velkolepou robu. <laughs> Děkuji. Děkuji, že jste dneska s námi byli zde. Bylo to velice, velice inspirující, si myslím, pro mnoha ženy, takže moc vám děkuji a přeji spoustu úspěchů do budoucna a vše, co si přejete a plánujete, ať se vám vydaří. Děkuji moc, Silvio, a já přeju spoustu uh, dalších skvělých žen, se kterými budete dělat rozhovory, protože já se na to budu těšit a budu poslouchat každý, který vydáte. Děkuji vám, moc vám děkuji.